Tak milí diváci, vítejte u dalšího pokecu s Rudym. Když je zima, tak si zase krátíme čas a mám dnešního hosta. Je to Marek Paul, jezdec třídy Supermono. Dá se říct, že v té třídě je nováček a hnedka ve své první sezóně získal hnedka titul šampiona v Kamsu a byl to vícemistr v AČR-ku. Je to tak. Tak Máro, já děkuju, že jsi tady se mnou na pokecu. Tak jak se ti, Máro, teďka daří? Ahoj, děkuji za pozvání. Včera jsme se zrovna vrátili vlastně z předávání cen v Autoklubu České republiky, takže jsem takový ještě trochu unavený, ale jinak všeobecně se dá říct, že dobrý. Jak jsi zúžil předávání cen? A byli jsme tam spíš tak jako naskok, takže samozřejmě byla to příjemná, fajn atmosféra a pohárky jsou pěkný, takže... Tak to je super. Fajn. Tak takový superový zakončení a završení té sezóny. Už je to opravdu jako poslední akce, která nás čekala, nebo která proběhla. Takže jsem rád, že už jako... A jak si tu zimní pauzu užíváš, Marku? Připravuješ se nějak na závody, nebo si dáváš fakt čistý odpočinek? Hele, dám si jako čistě odpočinek, jo, protože už pak ke konci sezóny jsem cítil, že toho je na mě docela dost. Takže jsem docela rád, že už je teď nějaký dva měsíce klid a spíš tak jako odpočívám, takže je to tak jako... No, ta sezóna asi je náročná, je to dost cestování, stresu. Tak člověk asi pak je rád, že od toho na chvilku upustí, viď? Hele, určitě, protože jednak hodně cestuješ, pořád Slovensko nějaký a tak dále, takže fakt jako jsem rád, že už to tak nějak skončilo. Teď samozřejmě bylo ještě to předávání v Kopčanech vlastně před 14 dněma kamsový. A včera bylo to AČR, takže pořád Praha, Kopčany, sice jako bez dodávky, jenom osobákem, ale stejně to ježdí. Prostě. Jasně. Je toho dost jako skrz celou sezónu, takže už jsem rád, že teď nikam dlouho nemusím a nepojedu. Tak jo, teď si řekl, že se udržuješ v klidu, jakoby, že si dopřáváš školy, relax, regeneraci, dejme tomu, a plánuješ nějak před sezónou zahájit i fyzickou přípravu na tu sezónu? Hele, já s tímhle jsem jako bojuju v podstatě už tolik let, že jsem hrozně línej, takže já jako úplně moc nesportuju, nechodím do fitka, nejezdím na kole, vůbec jako se nějak nechystám, ale po letošních jako zkušenostech, kdy třeba konkrétně v Hořicích jsem už jako fakt byl vyřízený a hotový po pár kolech, tak budu muset začít něco dělat, jako i když se mě teda strašně nechce, tak začnu ale tak po Vánocích. No. Jasně. Já si právě myslím, že i ta fyzická průprava je právě alfa a omega toho úspěchu, protože v pozdějších kolech se rozhoduje a tam se rozhoduje právě o té fyzičce. No. Když tě začne něco bolet, rozhazuje to hlavu. Takže myslím, že je důležitá příprava pro to, pokud chceš jezdit dál špičku. Hele, pocítil jsem to, takže jako letos musím říct, že opravdu bylo tam pár závodů, kde jako jednak bylo třeba extrémní vedro, nebo ty Hořice byly náročný. Takže budu muset prostě začít něco dělat, ale nechce se. Jasně, já takhle z toho, co čtu, tak vlastně vím, že se úplně neflákáš, že se zdal do zimní ligy v Pitlandu, co vzniklo takhle. Tak jak bys popsal tu soutěž, co tam vzniklo mezi vámi? My jezdíme do Pitlandu už jako strašně dlouho, už třeba si myslím, že teďka jezdíme nějakým 3., 4. rokem. Takže právě s Radinem Bažantem jsme se rozhodli, že uděláme takový zimní pohár, který bude složený. Takže to byl váš nápad? Byl to náš nápad, takže jsme se rozhodli, že uděláme takový jako 4závodový prostě šampionát, pohár, takový sranda závody. Samozřejmě v tom Pitlandu ti to jako dá taky spoustu věcí, i když se tam do toho nemůžeš opřít jako na asfaltu. Ale je to svým způsobem jakoby zajímavý a
i tam prostě po 6 kolech cítíš, jako, že máš dost a že nejseš úplně připravený v mém případě. Jasný. A jak to bereš? Je to fakt sranda závod, nebo jako jedeš tam s tím, že chceš vyhrát? Máme jako dobrou partu tam, takže jedu tam spíš, jako dřív jsem tam jezdil, že jsem fakt jako chtěl tam vyhrávat, teďka už to beru spíš, že se jako jdu svíst. Držím řídítka v ruce, což je za mě jako nejdůležitější skrz tu zimu a prostě pobavím se, pokecám s lidma. Však vlastně můžeme pozdravit Patrika Srbouska, který teď je v Barceloně. Ten si zajel hezky do teplíčka, aby jezdil. Je ve Valencii konkrétně. Ve Valencii, a na něčem tam jezdí, takže tím toho zdravíme, protože je to taky kluk z východních Čech. Tak. Teď abych se něco dozvěděl o tvých začátcích, protože o tobě lidi určitě ještě moc nevědějí. Ty jsi nová tvář. Teda i když jakože určitě se za tu sezónu už ukázala, dalo o sobě vědět, tak když si jakoby čuchnul k těm motorkám Mára? To je strašně dlouho. Vzpomeneš si na to? Ale když jsem dneska jel autem, tak jsem zrovna jako vzpomínal, kdy úplně jako prvně to asi bylo. A vlastně jsem zjistil, že já jsem jako nezačal zase jako úplně malej. Mně bylo zhruba nějakých 10, když jsem jako dostal prvního minibajka čínského, konkrétně tady pod stromečkem vedle. Takže mě bylo 10, takže jako já jsem, dneska děcka začínají, že jo, tyjo, ve 2, ve 3, jak mají umějí chodit pomalu. Takže jsem začal relativně pozdě a začalo to tak v podstatě, že u Kuby Hroneše, což je můj spolužák a velice dobrý závodník v enduru, co bydlí tady kousek, tak rodiče se znali naši a v podstatě on tenkrát jezdil na nějaký kavě, KX65, nějaká takováhle kroska. Já jsem se tam na tom u něj jako svezl jen tak jako po poli nějakým, co mají za barákem a tak jako nevěděl jsem, jestli se mě to úplně líbí nebo ne, ale bylo to docela fajn. A on už tenkrát v tu dobu přecházel vlastně na 85 krosovou. To bylo někdy v létě. Myslím si, že mě ještě ani 10 nebylo, pak jsem právě dostal toho minibajka a začal jsem jezdit po dvorku, začali jsme jezdit tady prostě k technickým službám. Tam byl jediný nový asfalt, dá se říct, takže jsme jezdili hodně tam jako. Samozřejmě nebyla žádná kombinéza, že jo, prostě chrániče na kolena, na lokty, helma o 2 čísla větší, že takhle se ti otočila okolo krku. Takže to bylo v rámci dárku k Vánocům a dětský zábavy. Jo, jako bylo to víceméně, tak v té době prostě nikdo jako o tomhle ježdění nic moc nevěděl. No, jasný, prostě. Jo, nebylo to jako dneska, že si vygooglíš tyjo, prostě něco, jedeš tady na každém rohu, je prostě nějaká prodejna s motorkama, že jo, ty si to tam koupíš, ale tenkrát jsme nevěděli, že jako existují nějaký minibajky jako Blata, která stála jako 60 000, což v té době bylo dost peněz poměrně. A oni stojí docela dosti dneska, jakože ta motorka je dost dobrá, že tam minibajka je fakt kvalitní. No. Jo, jako souhlas, no, pak jsme na ně samozřejmě přešli, k tomu se asi dostaneme. Ale bylo to taková jako svým způsobem hezká doba, no, tady ty začátky, jako rád na to vzpomínám. Takže na motorku z toho všeho si vyvozuju, že tě posadil tatínek. V podstatě jo. I děda, tak oni, nechci říkat, že jsme úplně jako motoristicky založená rodina, nějak jako extra, jo, ale... Ale tak jako určitě z nějakého směru jste k tomu museli mít. Vždycky nám to bylo blízký, tak koukali jsme jako na závody, s dědou jsem prostě koukal na závody. Takže chodil jsi tady ve dvoře na závody. A samozřejmě tady ve dvoře jsem chodil na Královéhradský okruh jako malé a bylo to fajn, líbilo se mi to. Takže všechno to k tomu asi nějakým způsobem jako směřovalo. Tak to je super. A jaký ty začátky byly, když si vemu jakoby ty začátky na ulici, že jsi vyjezdil a pak, když jsi přišel na něco, že jsi jakoby poprvé zazávodil na té motorce, nebo kdy tě vzali, že tě přihlásili na nějaký závod, kdy vzniklo tady to? Vlastně jako kluk se zbavil po ulici, si na tom jezdil na zahradě, a když si ty rodiče řekli, tak ho zkusíme dát na trať. Ale to bylo, myslím si, nějaký zhruba rok jako po tom, co jsem dostal toho minibajka, takže mě mohlo být tak 11, aby jsme se drželi nějaký časový osy, teda, kterou si já taky úplně přesně nepamatuju. A ten čínský minibajk byl prostě hrozný jako střep, takže pořád jsme se v tom vrtali, respektive děda s tátou prostě jo, a pak se na to kupovali nějaký tuningový vejfuky a tyhle ty věci. A
pak se to jako nějak vysypalo úplně, tak jsme koupili nějakou blatu jetou, jenže tu nám prodal nějaký prostě taky asi podvodníček nebo něco takového, takže se to rozpadlo v podstatě jenom, co jsem na tom asi 2krát jel. Takže se to celý udělalo. Dělal nám to tenkrát někdo z Pardubic, já už si nepamatuju vůbec jeho jméno, ale byl právě přes dvoutaktní jakoby minibajkový motory, velice solidní pán. A v podstatě jsme se pak dozvěděli, nějak jsme hledali, že se jako v Pardubicích jezdí občas volné jízdy, ale i okruh vlastně na minibajky. A zároveň jim to tam slouží jako škola smyku nebo něco takového, pokud si to ještě pamatuju. Takže to je něco podobného jako Polygon v Hradci? Dá se říct, jo, že to je akorát starší, samozřejmě v Hradci je to výrazně novější. A tak prostě přes nějaký diskuzní fóra, že ještě v té době úplně taky Facebook možná už byl, ale ještě ho spousta lidí neměla, tak se vždycky domluvila nějaká skupinka prostě lidí, co měli tady ty čínský minibajky. Na hodinu jsme si pronajali v okruh v Pardubicích a vždycky nás tam prostě 20 jezdilo. Bylo to super. A pak právě jsme jeli na nějaký, nebo takhle začali se dělat různý, jakoby s tou partou různý hobby minibike campy a začalo se jezdit na více tratí, začalo se to více jako promovat. Jo, ta skupina těch lidí se najednou rozrostla. Takže se to krásně nabalilo na sebe. Takže se to nabalilo na sebe, no a teď prostě jsme měli nějakou sobotu odpoledne společný trénink, kdy přijela jako česká špička v těch minibajcích tenkrát, což byl Karel Hanika, Radek Sokol, Honza Drkoš. Až takhle se to rozšířilo. Jo. Tak oni v tu dobu, jako jsme podobně starí, si myslím, a oni v tu dobu ještě jezdili na těch minibajkách, že jo, než jako šli někam vejš. A spousta těch kluků dneska už taky ani nejezdí. Asi taky scháněli všechny příležitosti, kde si zajezdit. Že? No a teď jsme tam prostě přijeli a teď jako, ty jsi myslel, jako jedeš hroznou prostě pilu na tom minibajku v těch Pardubicích, no a zjistil jsi jako, že vůbec. Že? No, a že prostě jsi dostal jako na 30 vteřinách, za který si ten okruh dal jet, tak ty jsi jel prostě jako 50, jo. Zjistil jsem, že na tom špatně sedím, úplně jinak, než se má a tak, takže pak jsem si začal jako já ze své vlastní vůle hledat prostě, tenkrát těch článků taky moc nebylo, jak správně jako jezdit na motorce. Dneska tady má každý motoškolu, že jo, úplně jo, to je v podstatě opravdu každý. Já si myslím, že pro spoustu jezdců to je takovej ten vedlejší výdělek, co ti pomůže, že se zvonu vydělat. No. Jako na jednu stranu proč ne, ale tenkrát ty informace úplně jako moc nebyly, takže to bylo takový složitější, takže já jsem si prostě hledal u dědy na počítači na internetu, tyjo, kam se máš dívat v té zatáčce, a tak jsem se to jako snažil různě načíst. A pak jsem se v tom začal zlepšovat, pak byl další minibike, už jsme koupili B1 tenkrát v podstatě. Začali jsme jezdit na jiný okruhy, na brněnský mini okruh. Myslím si, že ve Skalici na Slovensku, která jako od Kopčan jsme byli. Tak to jako to tvoje kariéra je docela bohatá, dá se říct. Bylo to spousta jako ježdění, už tenkrát stálu. Ten minibike měl jednu strašnou výhodu a to bylo to, že jsem taky překvapený z toho všeho, já sám jako. Že jsi to hodil do kufru a jel jsi. A nemusel jsi nic jako řešit, to jako úplně, že prostě žádnej vlek, že jo, s ničím se nemusel. Tak tady jde vidět aspoň, že žádnej zelenáč nejseš. No, takže takhle jsme prostě jezdili. Pak začaly nějaký ty první závody, takový ty hobby cupy. Tam jsem se umisťoval poměrně jakoby dobře. Samozřejmě občas tam byl nějaký výpadek, ale relativně mě to bavilo. Byl jsem v tom dobrý, myslím si, že jsem tenkrát skončil někdy v roce 2011. 2009, 10, 11 byly takový 3 roky, co jsem fakt jako jezdil hodně. No. Tak si myslím, že jeden rok z toho jsem byl nějak 3. v republice, člověče. To je pěkný výsledek. Ale vůbec jako nevím, který rok to byl, ani jestli jsem byl 3, ale myslím si, že jo. Hlavně, že tam je ten zápis. No, tak to jsi to pěkně shrnul, Máro. Když jsi to měl takhle krásně rozjetý vlastně, tak snil si o tom víc a víc, že budeš závodník, ale určitě jsi nemyslel na to, že jednou budeš jezdit road racing, že jo? to jako určitě ne. Jestli jsem o tom snil, hele, nevím, člověk jako malej snil asi o hodně věcech, bude popelář nebo kosmonaut. Jako. No jasný, a byl pro tebe ten dětský sen být závodník? Myslím si, že ne, člověče. Myslím si, že ne, protože už tenkrát
Takže jsi tam tu touhu jakože takovou vnitřní neměl. Asi úplně ne, člověče. Tenkrát jako už mě mohlo být tak 2016, něco takového. A to už prostě víš, jako, že je pozdě. Prostě jako v 16 jako už nemůžeš, že jo, jít jezdit, já nevím, 125 mototrojky, nebo tady ty jakoby do světa, to je prostě nesmysl, takže... Tam už ale právě v těch 16 tam už nastupují vyježděný jezdci, no. No právě, a jako já vím v podstatě od jak živa, jakoby, že ani jsem nikdy nechtěl dělat nějakou díru do světa, prostě, nebo něco, někam se jakoby hnát a to úplně ne, takže spíš jsem to bral jako takovou zábavu, bavilo mě to. Takže to pro tebe bylo něco, jako kdybys chodil na fotbal. Akorát jezdil motorsport. Nebo dělal jsi nějaký sporty jiný? Hele, dělal jsem florbal, si myslím, docela dlouho. Ale prostě mě kolektivní sporty jako nebaví, mě to prostě otravuje. Nebaví mě to, měl jsem několik zápasů, v tom florbalu jsem nebyl úplně nějak jako dobrý. A vím, že jsem jim to tam hrozně tomu týmu jako, jak to říct slušně, znehodnocoval nějaký ten výsledek, takže jsem většině seděl na nějaký lavičce trestní a tak a vlastně pak jsem s tím přestal, říkal jsem, že ne, že to dělat nebudu. A vím, že jsme o tom měli i tenkrát nějaký rozhovor doma a jsem říkal, hele, prostě chci jezdit ty motorky, já tam jsem sám za sebe a vždycky si to jako člověk musí, když tak zničit podle svýho. No jasně. Tak dneska se ukazuje, že to byla dobrá volba, Mára. No a pak vlastně v tom tvém dětství a tady to, jak jsi jezdil, nazbíral zkušenosti, tak jsme se bavili, tak přišla nucená pauza. Proč tam byla? Bylo to rok 2012, byl tam nějaký přestup už vlastně, že jsem šel na střední, si myslím. A to s tím nemělo úplně asi nic moc společného, ale prostě začali jsme se chystat na přelomu zimy 2011-2012, co pojedu příští rok. Začal mi být nějak divně, špatně jsem dýchal, dusil jsem se a tak dále. Takže jsem absolvoval takový kolečko po nemocnicích, nejenom tady, ale i prostě v Hradci a všude možně, kde jako nikde nevěděli, co mi je. Až teda v Hradci na druhém rentgenu řekli prostě, že mám nádor v krku a 2 u srdce. V té době, nebo pořád se tomu říká stejně, jmenuje se to Hodgkinův lymfom, v podstatě typ rakoviny, která napadá uzlený imunitní systém. Takže jako v 16 rakovina, jako co, no, tak prostě jako nevěděl, že jako co bude nebo nebude, tak máš 4 typy, vlastně ten 4. jako byl úplně nejvíc jako špatný, já jsem měl ten druhý, takže jsem si půl roku poležel v Motole s chemoterapií, bez vlasů, nakynul jsem o 20 kg a tak, takže to bylo náročný, nicméně jako už to je 12 roků po a všechno je to dobrý. Tak to je super. Jednak doufám, že to teda vydrží a v podstatě mě to nějak jakoby neomezuje, neberu žádný prášky, neberu nic, jezdím pravidelně jako na kontroly, jsem samozřejmě o to víc hlídaný, jo, že opravdu chodím na vyšetření, na který prostě jde spousta lidí, já nevím, ve 40, tak já už jsem na nich prostě byl 8krát třeba. Musí to být pod kontrolou. Takže to byla nucená pauza. No a pak vlastně jsem se vrátil v roce 2014 zpátky na minibajky, ale odjel jsem 2 závody. To ti už bylo nějakých 17. To už mě bylo, no, už 17-18. A já jsem odjel 2 závody, jeden v Pardubicích, jeden ve Skalici. Jaký byl návrat na tu motorku, jak jsi na tom cítil? Hele, cítil jsem se dobře, ale nějak vnitřně jsem jako úplně si říkal, že už na to jako asi nemám. A že vůbec nevím, jestli mě to jako ještě baví. Jo, protože za ty 2 roky, co my jsme jako nejeli, tak se v podstatě změnila strašně ta skupina těch lidí. Najednou tam prostě jezdili jiní lidi, ty, co jsem znal, tak šli jezdit prostě nějaký metrakity nebo něco takový ty 80, nebo že oválky ještě nebyly. Tak i z hlediska jako toho jsem to prostě nějak zabalil, hodil jsem to do garáže a samozřejmě, když ti pak je 18, jo, tak si chceš udělat řidičák na auto, řidičák na motorku. Užívat si života. Chceš chodit do hospody, užívat si života, prostě jako řešíš úplně nějaký jiný věci. No, jasně. Ty priority jsou v tom věku úplně jinde. A dostaneš se úplně jakoby někam jinam, jo, takže já jsem
to nějak jako úplně dal na druhou kolej, začaly mě víc bavit nějaký jako starý auta, tyhle ty věci. Že jsi prošel Aerotunera. Ale úplně bych to tak nenazval, protože jsem na to většině neměl peníze a bylo to hrozný, takže jsem spíš jezdil ve starých vracích a moc jsem to jako neřešil. Jo. Ale pak stejně jako mě opustili prostě motorky tenkrát, tak mě opustili relativně brzo, si myslím, i ty auta. Jo, takže... A kdy se to zlomilo, že se motorky zase vrátily? Ale zlomilo se to v roce 2018, takže po nějakých 4-5 letech. Tak celku čerstvý. Což bylo jako docela fajn. A tak jsem si koupil vlastně motorku do provozu. Prostě co to bylo za mašinu? Byla to Kawasaki R6N. Kawasaki R6. Která byla zavřená na 35 kW v papírech. To se většinou tak dělá. To se většinou tak dělá. A na ní jsem prostě to najezdil asi 10 000 km za 2 roky. Byli jsme s tím prostě všude možně a bylo to jako fajn. A ani jsem jako neplánoval nějaký návrat k okruhům nebo něco. Samozřejmě pořád jsem se jezdil dívat do Hořic, jo, na závody, to jako vždycky. Ale nějaký vyloženě jako návrat, to jako v tom roce 2018 nevypadalo. Jo. Ale už jsi seděl na motorce. Aspoň, ale už jsem aspoň seděl na motorce. A vidíš, že jsme rozebrali vlastně celou takovou tu kariéru v dětství a mě by zajímalo, jestli jsi zažil v tom období nějaký taky crash, na který si pamatuješ. Crash, jo. Jako v dětství na těch minibajkách. Nebo prostě taková ta cesta, co jsme rozebrali teďka, tak jestli tam byl nějaký větší crash, nebo nezažil jsi? Měl jsem pár takových, jako, ono to naštěstí to vždycky jako dopadlo dobře, že mně nic nebylo, ale pamatuju si, že tenkrát jsem dostal v Pardubicích v té nejrychlejší zatáčce Highsidera a dokutálel jsem se až tam do pneumatik. Asi o rok později jsem měl přesně v tom samém místě, přehrál nějak přední brzda, přední kotouč nebo něco. A v tom plném plynu se mě to tam na místě zastavilo. Takže to jsem šel taky. A pak jsem mě ještě jednou tam na horizontu právě taky v Pardubicích. Prostě všechny crashe jsem měl v Pardubicích, nevím proč. Asi tam nejvíc jezdil. To je pravda. Tak tam se mě zase seknul plyn na horizontu a tam jsem jako šel... A to nechceš. To jako seklá přední brzda a zaseklej plyn, prostě není to úplně nic moc. To je možná tak na to z toho si skočit. Něco takového jsem se tam snažil předvíst, nevím, už si to moc nepamatuju. Jako nikdy jsem neměl nic zlomený. To je dobře, to je dobře. Mě to tak jakože navodilo, že se tady bavíme o tom vzrůstu, nabírání zkušeností a všechno to vypadalo jako, že jsi to absolvoval bez pádu. No, ne, bylo jich hodně, na tom minibajku se padalo fakt jako relativně dost, jo, prostě na předek, highsidery a tady ty věci, takže jako popadal jsem často. Takže jsi jezdil v provozu a jezdil jsi v provozu jenom na ty Kawasaki, nebo jsi ty motorky nějak střídal? Hele, pak ještě jiný? Jezdil jsem jenom na Kavě, nicméně pak zase jako jsme začali na začátku toho Kuby Hroneše, u kterého jsem si byl zkusit tu Kawasaki, tak samozřejmě jsme spolu chodili do školy, známe se vlastně celý život, tak mně se hrozně líbil od Husqvarny prostě Vitplen 701, jednoválec. Blbý bylo, že jako... To je vlastně aktuální mašina, na který jezdíš, že jo? A mně se to strašně líbilo, už tenkrát jako koncept, když to vyšlo, pak to nevyráběli asi 2 roky, pak to najednou začali vyrábět. A já jsem to znova objevil a říkám, to je pecka, to se mi líbí. Jenže to je jednoválec, který má 75 koní a chtějí za to prostě 250 000. A teď v té stejné cenové relaci si prostě mohl tenkrát koupit třeba MT9, že jo, prostě, nebo něco takového, co jelo jako úplně odlišně. Ale ten design té motorky se mě tak strašně líbil, že jsem říkal, hele, já to prostě chci. A jednoho odpoledne podzim roku 2019, si myslím, tak mi volá Kuba, že jede do Husqvarny, protože on sám závodí na Husqvarně, k panu Janoušovi do Husqvarna pro moto. A jestli nechci jet s ním, říkám, no tak nemám co dělat, že jo, měl jsem volno, tak jsem jel s ním. A přijel jsem tam, stál tam Vitpilen, to bylo poprvé, co jsem ho viděl naživo, si myslím dokonce. A že to tam má jako předváděčku, že to má 1000 km na je to. A jestli se na tom jako chci svít, jo, no tak
říkám, fajn. Takže láska na první pohled. Láska na první pohled, listopad, 2 pod nulou, oslizlá silnice a já jsem se tam začal projíždět na Vidpilenu přes nějaký vesničky. Nicméně jsem řekl, že to chci, udělali mi skvělou cenu a už 14 dní později jsem si pro něj jel. No. To je paráda. No, tak co se s motorkou dělo potom? Ještě si jakoby jezdil dlouho v provozu s ní, nebo kdy jste si řekl, že s ní budete chtít na závodní trať? Hele, já jsem s tím jezdil v provozu fakt dlouho, v podstatě celý rok 20, když byl covid, tak jsem na ní jel do Rakouska sám asi na týden. To bylo příjemný. Grossloppner, všechny tady ty jakoby... To je štrechat, jo. Já, když to ještě takový jakoby kafé, to máš hodně v rukách, tak to máš v rukách. Ale tak to bylo fajn, takže já jsem si jako na tom pojezdil. V roce 21 jsem to vzal poprvé na okruh do Mejta. Takže vlastně tu jsi byl takový motorkář dobrodruh spíš. Měl zráz viděl ty další určitě. Hrozně mě začalo jako bavit na té motorce jako cestovat, než závodit. Aha. Jo. A celý rok 20 vlastně jsem na tom fakt jako jezdil, jen tak hodně jsme jezdili na Železný Brod, na zatáčky. A tam jsme pak jako usoudili, že to je docela dost nebezpečný. Jakože začali jste tam zkoušet své limity. Začali jsme tam zkoušet prostě různé věci a pak jsem říkal, že asi jako ne. No a v tu dobu, už nevím jak, jsem se poznal s Vojtou Vaňkem. Vaněk Výroba sáněk. Dneska už V-Production. Tak strašně výborný fotky, video. Můj sen, jak bych chtěl jednou tvořit. No. Už nevím, jestli jsme se někde potkali, nebo jestli jsme si napsali na Instagramu prostě, ale nějak jsme se Takže začali... vlastně to je člověk, co tě od počátku tady toho vlastně nápadu doprovází do dnes. V podstatě jo, no. V podstatě jo. Takže opravdu nevím. Podle mě jsme si asi napsali na Instagramu tenkrát, člověče, si myslím. Takže jsme se nějak začali bavit, on v tu dobu jezdil Rival Trophy. Takže on sám taky jezdil? On sám taky jezdil chvilku, 2 roky možná. Takže cesta do Rival Trophy byla vlastně přes něj? Bylo skrz a v roce 2021 prostě jsem najednou z nějakého důvodu zase jako chtěl začít závodit. S Vojtou jsme se nějak jako domluvili, že Pierre Kopa, co vlastně pořádá celý ten šampionát, že ty motorky je schopný... Oni mají motorky k dispozici vlastně. Že je schopný to i pronajmout na nějaký víkend. No tak slovo dalo slovo, já jsem mu zavolal, on říkal, jo, OK, dobrý, přijeď do Chebu. No takže já jsem v pátek prostě někdy v létě, v červenci 21 sednul do auta, měl jsem do Chebu. Tam jsem jako skočil na motorku a napsali mě do kategorie Fast, což byla ta druhá nejrychlejší. Že? No a teď já jsem jako na závodě. Teď tě tam napsali prostě... a měli nějaký tvůj čas už zajetej? Ne, já jsem tam nikdy nejel v Chebu, já jsem tam přijel prostě poprvé v životě. Že jsi přijel, koukoj se a jdeš jezdit rychlý. No. Jestli jsem prý někdy něco jezdil, tak říkám, jo, na minibajku, ale prostě strašnou dobu dozadu, že jo, pojedeš Fasty, to je dobrý, když tak pojedeš někde jako vzadu, víš, mě to je jedno. Moc jsem tomu nerozuměl, že jo. Kombinézu jsem měl nějakou starou ošoupanou a vím, že tam hrozně pršelo celou sobotu. Nebo už v pátek možná jsme jezdili, teď nevím, to je asi jedno. Vím, že tam hrozně pršelo, takže samozřejmě zase jsem na to vlez, když byla voda. Hrozně jsem to tam rozstřelil, si pamatuju. Celý ten víkend jsem byl úplně prodojený prostě od vody, od bláta, tam to depo ještě tenkrát nebylo úplně dobře udělané. Ale nakonec jsme ten závod jeli na suchu a já jsem tam dojel podle mě 4. v tom prvním závodě. To je dobrý. A ten další závod jsem byl 3. Celkově v součtu nějakých bodů jsem skončil 4., protože ten 3. zajel lepší kolo. Myslím si, že se to tam takhle rozhodovalo. No, pak dlouho nic, až do září. A pak teda v září byl poslední podnik ve Vysokém Mýtě, tak jsem jel do Mejta, zase jsem si tu motorku půjčil, ale už mě napsali vlastně do Proček, což byly ty nejlepší, jezdil tam Míra Popov, tam jel. Míra Popov, to je vlastně taky místní, dá se říct. Nějak. Takže ten tam jako tvrdil muziku velice hezky. Jo, Míra to
pan jezdec, no. Škoda, že neměl nějakou možnost v té kariéře jít dál, nebo tak. No, ty jako zrovna u mě to strašně mrzí. Já si myslím, že on je zrovna jezdec, co by v mistrovství světa promluvil dost. No. On je opravdu jeden z mála, který byl rychlej a je rychlej. Jo. A myslím si, že to je jakoby obrovská škoda, že on zrovna jako, ale je to hra peněz prostě. Je. Rozhodně. A tady celý motorsport je hlavně o penězích, no. To je jako bez peněz nejedeš, no. Je to tak. No a skončili jsme, teďka jsme u té Rival Trophy, teď závod u Vysokýho mýta, tam jsme skončili. Jasně, Vysoký mýto napsal mě do proček, kde jsem se plácal někde okolo předposledního místa, protože ty kluci tam fakt jako jeli dobře a byla to úplně jiná kategorie. Takže pak jsem tam s tím spadnul, museli tam přes noc toho pitbajka zavařit mu rám, protože jsem ho prasknul úplně prostě. A to se mohl docela proletět, pitbike. Jsme se proletěli oba, no. Ale tenkrát jako jsem byl z toho takový strašně znechucený. To bylo takový, vůbec jako, úplně si pamatuju dodnes tu cestu z toho víkendu domů, kdy jako bylo fajn počasí všechno, ale prostě já jsem nejel tak, jak jsem chtěl. A bylo mě to jako líto, byl jsem unavený, už jako ta sezóna končila, už nebylo jako kde nějak výsledek napravit nebo něco. A tenkrát jsem si řekl, a hlavně jsem z toho pitbajku byl hrozně nadřený, ale úplně strašně. No, jako, jo. Ale je to makačka, ono za prvý jedeš ty malý tratě, kde máš všechny zatáčky, tam je hodně prudkých zatáček a jsou hodně rychle za sebou, takže tam furt pracuješ. To není jako, že na velký motorce, na velký trati máš rovinku třeba půl kilometru, kde si oddychneš. Takže to je hodně o fyzičce, no. Tak nějak jsem ještě zjistil, že jsou vypsaný volný jízdy do mejta, asi o týden později po Rival Trophy. Takže jsem vzal Husqvarnu, normálně jsem tam na ní přijel, protože to mělo ještě SPZ-ky. A začal jsem tam jezdit, začal jsem si to docela užívat a hlavně jsem měl to porovnání během týdne, že prostě z té motorky velký, jsem v tom mejtě nebyl tak nadřený jako z toho pitbajku. Fakt ne, jo? Ne. A jsem, jako je blbý, že já jsem taky docela vysoký, takže na tom pitbajku prostě... Jo, jsem musel být naskládaný docela. Jako... No. I když v té době jsi nebyl, nebo už jsi byl takhle velký. No. Jo, vlastně, to už jsi byl větší chlapák, to už byl přes 18. Hele, no, takže mě to tam jakoby začalo bavit, to bylo dobrý. Pak nastala zima, rok 22 a já jsem našel agenturu Bikes for Life, který vlastně vypsali nějaký závody na Sosnoví. Byly tam kategorie street, prostě nějaký naháč, já nevím, litrů, ale jako nerozdělovalo se to, jestli máš jednoválec, dvouválec nebo něco. Tak si, že na té malé trati se to srovná asi. No, prostě přijeď, že jo, a můžeš jako jezdit. Bylo, já nevím, 5 rozjížděk, pak byl závod třeba na 6 kol, prostě nějaký srandamač. Skvělý na tom bylo, že jsi prostě zaplatil startovný a měl jsi tam catering v ceně. Já vím, že to jako funguje už dneska asi normálně na všech agenturách v podstatě, ale bylo to skvělý v tom, že jsi nemusel o nic starat, dokonce tam měli třeba kluky nějaký servis, jo, když jsi třeba jako neuměl šroubovat, což třeba neumím, tak byli schopní ti tam prostě něco spravit. Ale teď to je skvělý, že to pořád do toho má takhle pořešený. Takže to bylo super. Byly tam nějaký závody, bohužel jsem doplatil na to, že jsem měl nejslabší motorku z celé startovní pole, že ten jednoválec prostě jako na tu Sosnovou přece jenom tam nějaká rovinka je tam vzadu a teď se tam měli prostě ty dílky 1290, tak jako byly velice rychle pryč. To možná jedničku zatáhne, že odpálíš to jak drak. Takže já jsem to tam tak jako odjezdil, vždycky jsem byl 4., 5., ale jako užíval jsem si to, byla to sranda, bylo to fajn. A pak jsem tam měl crash, pak mě tam sundal nějaký borec na Ducati, na brzdy. A vím, že ta Ducati dopadla úplně strašně, jako z toho vyteklo úplně všechno, prostě polámaná nádrž, jako plast, to byl nějaký hypermotard. A nebylo to úplně ono. A já jsem v pohodě, já jsem z toho měl urvanou řadičku, to bylo celý. Tak to je dobrý. Ale jako ráno to byla solidní, to mě pak donutilo si koupit airbag teda. Do té doby jsem tak jde crashem se vej nejhorší, protože jsi připravený na zatáčku, koukáš do zatáčky, najednou prásk někde, v tobě to nečekáš absolutně. Na to připravený nejseš. To bylo jako hodně nepříjemný, po dlouhý době to byl jako crash na velký motorce a nebyl jsem z toho úplně jako
Z takových crashů jako bývají hodně zranění, protože ten člověk není zpevněný, opravdu s tím nepočítá, to je hnusný tady to. No. Takže to bylo nějaký závěr sezóny a v roce 2023 si myslím, že to bylo takový to, co se jako zlomilo. A v podstatě jsem se jako začal zajímat o to, co by se dalo jet na road racingu s touhle motorkou. Zjistil jsem, že se jezdí Supermona. Zjistil jsem, že tam jezdí docela dost lidí. A byl tam vlastně Luboš Jelínek, který měl předělanýho Whitpilena taky, že jo, prostě s kaputkou a to. To bys pro něj můžeš být motivace, kde může ta motorkáře jezdit. Tak jsem se o to nějak začal zajímat, nicméně jel jsem ještě pár závodů s Motorriders, Lichtenberg, Cheb a Mýto. Tam jsem se umístil, v Mejtě jsem myslím vyhrál a v Chebu jsem byl asi druhý nebo třetí, něco takového. Ale už mě ty malý okruhy prostě nějak jako přestávaly bavit. A z těch malých okruhů, co jsi takhle poznal, kde bys řekl za sebe, nestranně, kde byla pro tebe největší konkurence? Kde jsi cítil, jakože to je fakt kolem tebe hodně nabitý? Tyjo, myslím si, že asi u těch Motorriders, protože tam na to byla jakoby kategorie street, kde prostě ty jsi měl zakázáno nahřívat. Ty jsi nesměl nahřívat. Takže tím pádem jsi musel mít i streetový pneumatiky. Musel jsi mít i homologovaný pneumatiky. A jako OK, mohl jsi mít sem danou SPZ, blinkry, tady ty věci, což jsem jako měl. Ale ale byla výhoda, že jsi jako měl zákaz prostě nahřívat, nemohl jezdit sliky. Takže to bylo fajn a hodně jsme tam jako pozávodili s Michalem Applem tenkrát, Radek Káňa tam jezdil, jo, takže tady ty kluci, párkrát jsme se jako dobře svezli tam, bylo to příjemný a měli jsme i podobně výkonný stroje, takže to jako fungovalo. Já si myslím, že jsi to nabral důležitý zkušenosti pro tu svou budoucnost. Jo. Takže s nima, no a vlastně v Hořicích na jaře 23 jsme seděli u Šuliho na zahradě, v té zatáčce tam, nevím, před vodou, ta levá. Myslíš Jabloňák. U Jabloňáku. No, ale u Šuliho, každý mi říká, hodně lidí říká u Šuliho, já to mám zapsaný jak Jabloňák, a když mi někdo řekne u Šuliho, tak si přijdu, kdybych Hořice neznal. Ale mezi jezdcem se to hodně říká právě. Jo. Ušuliho, že to je, no. Já ani nevím, kluci z práce tam měli jakoby s ním domluvený, že někdo někoho znal, a ten znal Šuliho a prostě jsme tam přijeli. No. A byli jsme tam a seděli jsme tam prostě celý odpoledne v sobotu i v neděli. Ale tam mohla být hezká podívaná. A jo, tam to je super. A seděl tam vlastně Joska, můj mechanik, i Vašek. Na mě kouká a říká, ty vole, proč nejdeme jako jezdit tohle? Ty by se to jako nechtěl svíst? Že to byl hezký nápad. No, a říkám, no tak jako chtěl, ale teď jsme v hlavě ti běhají ty bankovky, co všechno budeš muset udělat, prostě, aby ti tam jako pustili. A říkám, no ale prostě to je strašně peněz a to. A on říká, no však co, tak to prostě předěláme, tak se podívej, kde se jedou nějaký další závody, že jo? A začni se o to zajímat. No tak jsem prostě začal vypisovat snad úplně všem, koho jsem aspoň trochu znal, jo. Začal jsem si hledat na netu ty informace, protože já jsem z road racingu v podstatě znal jako Luďu Kulhánka, který jel Hořice na A2, že jo. A to je asi tak jako všechno, jinak jsem fakt jako nikoho neznal, jestli jsem na někoho zapomněl, jak se omlouvám, ale myslím si, že ne. No takže jsem prostě začal pročítat ty řády, co teda jako potřebuješ, abys ty Supermona mohl jet. Zjistil jsem, že se jedou nějaký demokury a že se jedou v září, říkám, no tak fajn. Zjistil jsem, že aby tě jako prostě dohořit, že musíš mít nějakou trochu historii nebo výsledky jakoby z posledních 2 závodů, po mně chtěl Tomáš Ničovský. No, tak jsme ale vlastně dobrý je, že tobě na tom přelomu sezóny vyšly demokury a pak hnedka začal novou sezónu, takže jsi vlastně ty požadavky splňal na já jsem to měl v pohodě. No, takže my jsme vlastně v srpnu jsem přijel z toho Chebu s těma Motorriders. Tu motorku jsme v okamžitě během měsíce prostě přestavili. Co jste tam všechno dělali na ní? Jestli se chceš o tom bavit, pokud tam máš něco jako tajného, tak o tom nemůžu. Tajného tam asi nemám. Já si stojím za tím, že to je v podstatě jako sériová motorka, která má akorát Power Commander navíc a
Dali jsme dopředu jako 2 kotouče, aby to brzdilo, je tam lepší pumpa, ale jinak jako tam není nic jako zázračného, jo, takže tak ale tenkrát jsme to v podstatě fakt jako jenom jsme tam dali takovou kapotu, ono to vypadalo jako lopata nebo svářecí kukla, jestli si pamatuješ, jak byl loni v Dymokurech za náma. Tak jsem tam měl fakt jenom takovou tu lopatu, prostě číslo 21 a zadrátkovaný vstupy, prostě ty věci. Jo. A tak jsme prostě přijeli do Dymokur, no. Nikoho jsme tam neznali. No pro mě to bylo taky nový, já jsem tam jel právě do Dymokur s Danem Radou a on furt pojede Mára, říkám, jaký Mára, ty vole. A on do Mára ze Dvora, říkám, jo, tak rád ho poznám, no a tak vlastně tam jsem tě poznal, přes Dana, díky Danovi, zdravíme Dana. Zdravíme Dana. Takže tam jako jsme přijeli, jako jsme neznali, jsme nevěděli. Nevěděl jsem, kam mám jít napřed. Jak tě přivítalo to depo jako neznámýho? Jak jsi to vnímal, když jsi tam postavil stán mezi těma klukama a najednou jsi byl na závodech úplně někde jinde? Já hlavně vím, že tam jel Joska s Láďou a ty tam jeli dodávkou, protože já jsem musel být v práci do večera. A pak jsem tam jel teprve jako za nima. No a už si to jako moc nepamatuju úplně přesně, ale tak jako nebylo to špatný, nikdo na mě nějak jako nekoukal, že by jako opovrhoval nebo něco. Prostě jsem byl kluk, co se tam jako přijel svíst a chtěl jsem se tam svíst a splnil jsem všechny potřebné náležitosti, které k tomu jako museli být a druhý den ráno jsme jeli prostě do prvního tréninku. No. Mazec, no. A road racingová kariéra začala. No. Je to tak? No a teď ještě bych se zeptal, když jsme u toho road racingu už, jak tvoje rodina vnímá, když oznámil, že se vrhneš do tohohle sportu? Ale udělal jsem to velice jednoduše. Když jsme jeli do prvních Dymokur, tak jsem to neřekl ani tátovi. No. Což jsem asi měl, ale prostě jsem mu to neřekl. Prostě jsem mu řekl, že jedu na závody a on se jako na to nikdy úplně nějak Jo, jedu tam na klobásu, na pivo. No, jak jsem mu řekl, my jedem s klukama na závody a on jo, tak hlavně opatrně napiš, pošli fotky. Aha. Tak poslal si fotky, pak? Poslal jsem fotky, no. Až v neděli, co jsem přijel domů, ale... Takže jsem to neřekl. Hodně lidí si jako myslelo, že jsem blázen. Přítelkyně zase na to dívá, tak jako záleží, kam jedu. Když ti řeknu, jako, že jedu do Brna, tak má klidný spaní. Když ti řeknu, že jako jedem do Hořic nebo prostě do Kopčan, tak nemám moc klidný spaní. Když tomu rozumím, no, jakože ty blízký lidi kolem toho jezdce, já když kolikrát mám tu možnost sledovat tu boxovku, tak jako vidím na těch lidech, že si skoro můžou ukousat nechty. No. A opravdu si oddychnou, až když mám šachovnice a vy projedete všichni tím cílem. Jak říká Láďa, můj mechanik, já ty závody mám hrozně rád a vždycky se na ně strašně těším a hrozně rád s tebou jezdím. A vždycky se těším, až pojedeš, ale když pak jedeš, tak už se mě to za stolik nelíbí. Jo, to mám něco, on ještě když šroubuje, tak přemýšlí nad každým šroubečkem. Právě. Obrovská zodpovědnost. Takže jako rodina děda samozřejmě, tak jako ten sleduje závody, koukají na americký superbajky, úplně na všechno, jo, takže ten jako všichni takže měli... děda je podpora. Jo, všichni měli radost a dobrý. No a prostě tak jsme jeli jako do Dymokur, no. Tak je super, že máš takovou podporu, protože myslím, že i to zázemí je důležitý. Tady v tom směru. No, tak kdo tě do toho uvrtal, tady mám otázku, to už víme. To víme, to byl jako Josef a pak se k tomu právě přidali Láďa, že jo? Samozřejmě Vašek. No, já si myslím, že jste dobrá banda, ty vole, jste se sešli jako fakt dobrá banda kluků. Atmosféra u vás je dobrá, myslím, že chemie v týmu je taky dobrá. Jako lidi si sedíte, to je důležitý, pak to klape všechno líp. Souhlasím, naprosto. To je super. Tak jak na tebe, když jsme v Dymokurech, rozebíráme první závod, tak teď už jsi v depu, máš nasazenou helmu, sedíš na motorce, jsi na výjezdu na trať, tak jaký to pro tebe bylo? Divný, nevěděl jsem, co od toho jako úplně čekat. Ale... Byl hodně nervózní? Jako jo, ale zase ne, že by to jako si myslím, že jsem nervózní, když jdu asi třeba k zubaři jako víc nebo něco. Ale samozřejmě byl tam spíš nějaký respekt jako v určitý trati, já vím, že ono to je asi 4x doprava, jo, ale asi je, ale... Ale prostě stejně.
No, takže jsme... Ono, hele, Dimokury jakoby jsou jednoduchý, ale tam kolem ty benzinky to stejně musíš krásně trefit. Jako tam to je podle mě nejsložitější část tratě asi. No, jinak... Jo, asi jo. Nic, odjel jsem první trénink, neměl jsem žádný velký očekávání, na té motorce jsem se cítil relativně jakoby dobře. Tak jsem to nějak odjezdil, no, tak jsem čekal, že budu, já nevím, prostě 10, 15 místo, něco takového. A myslím si, že v tom tréninku jsem byl člověče buď 4. nebo 5. dokonce. Možná spíš 4. Už taky nevím, člověče, ale 4., 5. místo, něco takového a kluci tam jako jsem přijel do pázu stále, jako koukali, jestli jsem jako normální, nebo to, že jo. A říkám, no, tak jako docela mě to baví, je to no, jak jsi bral změnu z těch malých tratí, že jsi najednou na velký, široký trati, rovinky, místo na odpočinek. Trochu problém s brzdnejma bodama jsem jako měl chvíli, ale na té přírodě... V Dimokurech musí být těžší si je hledat, jako tam kolem tratě není moc věcí. Není tam toho moc, no, ale mám tam pár jako bodíků, ať už to jsou prostě bílý čáry na silnici, nebo ty cedule, co tam, to dopravní značení, co tam je, tak jako vždycky se něčeho člověk chytne, no, někdy to vemeš podle pocitu, to jako taky není úplně... V Dimokurech jedna obrovská výhoda, že když si to chceš nabržďovat, tak u těch vracáků máš aspoň výjezd, že to když tak můžeš vzít rovně, no. Jo. To je obrovská výhoda. To je fajn. Nikdy jsem toho nevyužil, myslím. Tak díky bohu, no. To znamená, že máš krizovku, že jo? Tak. Takže jako bylo to dobrý. No, samozřejmě bylo hodně piva, že jo, a alkoholu a tak všeobecně. Tak muselo se to oslavit, Muselo se to oslavit a v neděli jsme pak jeli závod, kde jsem tak nějak bojoval. No bojoval, ale ty vole, ty jsi hnedka umístil v top 5. No. Tam jsem tak nějak bojoval, pak tam byl, myslím si, že ten závod byl přerušený, že tam byla červená vlajka. Já si myslím, že tam byla červená. Že tam spadly nějaký 4 kila a určitě tam spadnul Dan. A bylo to v poslední zatáčce, určitě on tam spadl na olej a ostatní za ním. Já si myslím, že jemu zrovna unikal olej z mašiny a jsem rád, že se to stalo tam. To se stát někde vejš, tak to bych nechtěl vidět. Takže pak to bylo restartovaný a vím, že jsem sváděl nějaký souboje s Davidem Řezáčem tenkrát. I když jako Dimokury jsou hodně o výkonu, no. Stačil tam výkonově, nestačil. Já jsem do té doby vůbec nevěděl, že existují nějaký motorky, které se jmenují Kremer. Jo, jasně. Ale tak ona to víceméně je jakoby novinka. Já nevím, jak jsou starý tyhle mašiny, kdy to vyšlo. Ale je to pár let, ne? Jakoby. No, bude to pár let, ale nic jako... 3-4 roky. No, asi tak si myslím. Z nich jako dodnes samozřejmě nemám úplně klidný spaní. Ale tak jako co chceš, jako motorka, co je vyrobená už přesně na styl Supermona pro závody, tomu se asi nevyrovnáš nějak. Asi ne. Ale vyrovnáš se tomu zase technikou svojí jízdy, že? Když je technická trať. No, takže s Davidem Řezáčem jsme tam nějak zabojovali, nicméně nakonec jsem se musel spokojit. Přece jenom závodí už strašně dlouho, takže mě nakonec předjel a ujel a já jsem to dokroužil na 5. místě, takže spokojenost. No a řekli jsme teda jako OK, tak prostě příští rok teda do toho půjdem a půjdem do toho naplno, ať to stojí, co to stojí, prostě nebudeme na to koukat. No a tak jsme do toho šli a teď jsme tady. To je dobře. No a ještě jsem se chtěl zeptat, no to jsem teďka zapomněl tu otázku. To nevadí, že si dáme pauzu. Dobře. Já si dám taky rád třídu. No ale teď už to je dobrý, ale ten začátek bude divoký. Já v klidu.